Ahoj kamarádi, vítejte u mého dalšího videa. Dnešní video je vlogové, a to z dnešního výletu v Praze. Jak si můžete všimnout, dneska půjdeme na lodičku. No a po lodičce půjdeme navštívit vláček, a to na ostrově Žofín v Praze. No a nakonec se vydáme s tatínkem do velké hračkárny Helmes, který je známý svým obrovským krásným obřím kolotočem. A šlapadla neboli na lodičku je opravdu nezbytné a nutné si vzít vestičku. Je to pro záchranu, kdyby se náhodou lodička překlopila. Ano, a pojedeme s tatínkem směrem k Národnímu divadlu. Tatínek je opravdu hodnej a trpělivej, takže mi půjčí i pádla a já si budu moc pádlování na lodičce vyzkoušet. Je to opravdu super a zábavné. Ale říkám, je to dost těžké, takže opravdu lepší, když vám někdo pomůže. Kamarádi, tak se přiznejte, kdo už z vás zkusil šlapadlo, lodičku nebo výletní loď? Můžete mi to i napsat do komentářů. Na Vltavě neboli na řece se mi opravdu moc líbí. Je tu trošku vánek a chladněji, protože jinak je slunečno a je opravdu vedro, velké horko. Ahoj šlapadlo, ahoj, ahoj. Teď vám ukážu Pražské národní divadlo. Koukejte, jakou má krásnou střechu zlatou. Podle té střechy ho vždy poznám. Jdeme zkusit zase pádlovat, jenže je to opravdu těžký. A bez tatínka pomoci to jde opravdu hodně těžce. Ale můžeme to přeci jenom vyzkoušet. Za náma uvidíte muzeum Kampa a celou Kampu. No jo, a také uvidíte krásný výhled na Karlův most a na Pražský hrad, který se nachází vlevo nahoře. Je na něj opravdu krásný výhled. Všehodinová plavba na této lodičce už končí a my se půjdeme vydat na mašinku. A to na ostrov Žofín v Praze. Pozor, jedu! Super mašinka, už jede! Je to opravdu velká legrace a sranda! Mašinka mě opravdu strašně baví! Už jste někdo taky navštívil toto zábavnou mašinku?
A hurá, jde se do největší hračkárny, a to Helmis na příkopech. Helmisu můžete zažít a vyzkoušet takový krásný velký kolotoč zábavný. A také tu můžete zahlédnout velkou krásnou klouzačku. V Helmisu také potkáte tyto herní vodní prvky. Jsou opravdu zábavné. Můžete tam potkat různé víry, průtoky a prostě je to zábava. Takže si najděte nějaký balónek a můžete ho hodit třeba do víru. Máte tady také různé stanoviště s hračkama, které si můžete samozřejmě vyzkoušet a pohrát si s nima. A také je tady skvělá klouzačka. No, a jak si můžete všimnout, zrušili tady už malý dětský koutek a místo toho přibyly jiné věci. Také tady přibyla nová herna. Tyto stroje jsou samozřejmě za peníze, jenže můžete vyhrát různé lístky, za které jsou pak body, za které body si můžete vybrat nějaký dárek. Jestli se ti video líbilo, nezapomeň dát like a jestli neodebíráš, odebírej i můj kanál pro více videí. Budu se těšit u dalšího videa. A to na téma cestování nebo nějaké pohádky a příběhy. Tak ahoj!